Vítám vás u dnešního testovacího videa, kde se budu věnovat dronu DJI Mini 3 Pro. A tento dron já ovládám normálně ovladačem tím základním RCN1. Ano? V tom samozřejmě žádný problém není, protože tenhle ten ovladač podporuje Okusync 3.0+, tak stejně jako Okusync 2.0, ještě, který byl u dronu Mini 2, se kterým jsem ho používal. Dneska si vyzkoušíme na v podstatě lokaci, kde už jsem jednou testoval, zkoušku spojení, respektive propal, kde jsem srovnával Mini 2 v CEčku oproti Autelu Nano Evo. Mini 2 v CEčku totálně propadla, Evo tady za haldou stromů nebo prostě velkou skupinou stromů měl signál ještě dole u země úplně bezproblémovej. A samozřejmě ono, i tady ta Mini 3 Pro, byť je na Okusyncu 3.0+, tak ho zase pošlu na tu vzdálenost, která je asi 350, možná 400 metrů, sklesám za ty stromy a dopadne to tak, že vypadne obraz, kompletně to zatuhne a dron se mi navrátí, protože tam budu mít nastaven tento příkaz. Ale potom ten dron dám do FCC módu, a pak vám k tomu řeknu blíž, jak se to dělá. A vyzkouším to, jestli bude takový markantní rozdíl. Protože samozřejmě nemůžu s dronem tady letět 10-11 km, což koukám na videa na YouTube a úplně se divím. Ale poslat ho tady 300 metrů prostě za překážku, když ho budu mít na vizuální dohled a sklesat samozřejmě za tu překážku v rámci testu, si myslím, že není až takový zas problém. Takže teď se už přepínám do screen recorderu, protože tady moje postava není důležitá a uvidíme přes screen recorder, jak se nám ten signál bude chovat a přihlásím se až zpátky, když budu dávat dron do FCC. Tak, já jsem připraven na spuštění toho prvního testu, tedy dron je v CE módu. Počet satelitů máme dostatečný a víceméně můžeme odstartovat. Tak, už nám to řekne překážku, protože ho mám tady hnedka za sebou. Tak, místo startu bylo zapsáno. No a teď to velice jednoduše. Tady pošlu takhle, tímhle směrem. Tam za ty stromy, co vidíte přede mnou. Ano? Tak. Já už si přesně nepamatuju vzdálenost, jestli to bylo 350 nebo 400 metrů. Je to v CEčku, ještě vám ukážu, jak to poznáte. Jdete do Transmission a tady vidíte, že ta vrchní čárka je na úrovni 1 km. Takže teď je ten dron 100% v CE módu, ano. Jakmile dokončím ten test, tak vám potom ukážu v podstatě ty jednotlivé parametry, to znamená firmware dronu, jakou mám APPčko verzi a jakou verzi v ovladači, protože ne na všem FCC moc se dá u tohoto dronu udělat. Tak to nebude ani 350 metrů, to je super. Už jsem tady u těch stromů, paráda. OK. Tak, no. A teď jenom potřebuju dostat za ty stromy. Já bych řekl, že bohatě bude stačit 380 metrů a tady po té pravé straně je to místo, kde budu sklesat. Takže teďka tady máme, tak jsem to typnul správně, 400 metrů. Tak. Výborně. Otočím se dronem směrem k sobě, abych viděl sám sebe, abych měl v podstatě i antény, co jsou na podvozku, tak jsou přímo proti mně. Tak, zkontroluji pozici, jsem tady, to znamená, já ještě to stížím, že teď, když se podívám na mapu, ano, tak mířím přímo proti sobě. Tak teďka by to bylo ještě moc jednoduchý. Jsem stále na signálu, že jo? Tak, udělám jednoduchou věc, že teďka ještě takhle zabočím mírně doprava, tady za ten rožek. Protože v momentě, jak sklesám dolů, tak už mezi mnou bude tady ten strom. Tak, což si myslím, že je ideální. Tak můžeme přejít na proces sestupování a máme zatím plný řídící signál a obrazový signál. Tak.
Tady ještě nejsem zřejmě dostatečně odstíněn, protože tady na tomto místě mám plný signál bez jakéhokoliv flagování. Tak na 400 metrech bez problémů, ještě trošku zpravím kameru, tak budeme muset trošičku dál a trochu mu to stížit. Dobře, tak odletíme ještě tady za tuto vrstvu stromů. Já vím, že jsem byl potom ještě trošičku dál. Tak teď už to bude definitivní, budu klesat zde. Tak, dobře. Teď jsme 550 metrů daleko. Otočíme se směrem k sobě, vidíte, že obraz bez problémů funguje. Zkontroluju si pozici svého stanoviště, což je tady na té cestě, a úplně ideální, sklesám tady mezi ty stromy. Ano, mířím přímo na dron, tady je krásné místo na sklesání, tady kolmo, pode mnou nic nemám a mířím přímo na sebe, výborně. Tak a jdeme na klesání, vzdálenost 500 metrů a uvidíme, co nyní. Koukneme se, teď jsme samozřejmě ještě na signálu, protože jsme v přímém spojení, dron vysíláč. A jdu dolů a ajajajajaj a je konec. No, tak myslím, že jsme skončili a obrazovka zčernala. Dron není připojen k RC a teď se začíná vracet. Samozřejmě mu to přeruším. To znamená, tady vidíte, že na vzdálenost 500 metrů, já jsem tam u těch stromů, no to mě asi dron neuvidí, leda, že bychom zkusili přizumovat, tak na vzdálenost 500 metrů s tím, že mezi dronem a vysílačkou je tato část jakoby lesa, tak když sklesám za úroveň, teď ještě je to v pořádku, ale v momentě, jak se schovám za korunu stromu, teď, tak je konečná. Tak, hotovo. Ještě to jako trochu funguje, ale už to hodně laguje a nedá se s tím dronem vůbec nic dělat. Ale ještě ten signál úplně nevypadl. Zřejmě jsem nebyl tak nízko, jak předtím. Takže čistě teoreticky ještě můžu trochu sklesat, ale v momentě, jak sklesám ještě víc za tu překážku, tak je definitivní konec. Konec, jo? Při výšce 6,1 metru, nebo kolik mě to tady ukazuje? Ne, 6 metrů. Takže ho přivolám, necháme ho vrátit, nebo spíš si přiletíme sami zpátky a za chvilku se přihlásíme s FCC módem, ano? Tak, a jdeme vyzkoušet FCC mod, ano. On samozřejmě ve volném prostranství na dálku má úplně jinou charakteristiku a já věřím tomu, že ty mini trojky prostě dokážou letět 8-9 km, když tam mají tu vysokou kapacitní baterii. Ale mě jde o to, zda to je použitelný třeba, že když sklesám na kratší vzdálenost za nějakou překážku, tady to bylo těch 500 metrů, jestli to bude mít nějaký význam, nebo jestli ta překážka absolutně prostě zhodí ten signál, i když to budu mít v tom posíleném výkonu. Takže potřebuju k tomu tenhle ten ovladač, RC, klasický DJI RC nefunguje, protože to má svůj uzavřený systém Android, připojím USB-Cčko do spodního konektoru, zapnu vysílač, zapnu drona, počkám, až se mě ten dron spojí a až se tak stane, tak připojím telefon, kde nebudu mít žádnou aplikaci spuštěnou, ano. Už teď mě běží screen recorder a tak už to mám spojený. Připojím telefon a sama se mě spustí aplikaci Mavic 2 Air FCC, vidíte, patch, takže pustím patch.
V momentě, jak se to pečne, tak je to v pořádku hotový. Tu aplikaci musím úplně zavřít, ano. A nyní už jenom, aniž bych něco vypínal, tak to takhle zapojím do klasického konektoru, jak jsme zvyklí, a zapojím ten telefon normálně k ovladači. Ano, spustí se mě DJI Fly, pozor, ta aplikace původní, kterou jsme to upravili, musí být vypnutá. A půjdeme se podívat do nastavení. Ano, dron zatím odnesu na startovní pozici. Tak, a podíváme se na nastavení. Ano, jdeme do nastavení, transmission. A je tu změna? Je. Vidíte, že najednou údaj 1 km se nachází nad v podstatě tou čárkou. To znamená, teď mám dron v FCC módu. Startujeme. Tak teďka kalibrovat gimbal rozhodně nemíním, protože už jsem odstartoval a normálně mi funguje. Tak. A poletíme zase přesně na to místo, kde jsme byli, a aby mě to moc dlouho netrvalo, a letím proti větru, ale dobře. A zaletíme na stejnou pozici, zase na tu stejnou vzdálenost, na to stejné místo, a uvidíme, jak na tom budu. Tak, skvělý. Takže teď mě běží jenom screen recorder nahrávání zvuku, protože kamera se zase samozřejmě DJI Action 2 přehrála a vypnula. To je úplně skvělý. Ale aspoň jste viděli, jak to zapnout. A jak připojit ten telefon. Teď už jedeme jenom na záznam tady obrazu. Tak, potřebujeme dosáhnout zase z té vzdálenosti 500 metrů. Což bylo tady takhle trošičku dál. A byla tam taková ta mítinka krásná, kterou jsem se spustil dolů. Musím ji akorát najít. A bylo to tady. Jo, to je ono. To je ono, to je to místo. Super. Jsme zde. Perfektní. Tak, jenom to srovnám. Abych věděl, že pod sebou nic nebudu mít. Signál je úplně perfektní. Tak, podívám se, zda se koukám přímo na sebe. Nekoukám, musím se kouknout tímhle směrem, tady jsem, výborně. Pode mnou absolutně nic není. Můžu popoletět ještě, myslím, že jsem byl víc tady vpředu. Dobře, tak tady už žádný nebezpečí nehrozí. A já myslím, že nějaký metr už nehraje roli. No a jdeme dolů. Tak a uvidíme, co se stane. Za 3, 2, 1. Teď. Teď už nejsem vidět. Teď už je mezi mnou ta koruna stromů, jak vidíte. A ku podivu, signál plný na těch 500 metrů. Dobře. Máme možnost sklesat ještě níž, tak jdeme dolů. Stále plný signál. Až teďka mě to spadlo na dvě čárky, tři čárky, ale pořád je to použitelný. Už sám sebe nevidím, jak vidíte, ale opravdu dron v podstatě předkem, nožičkama, kde má ty antény, je na mě namířen. To znamená, obraz bez problémů. Já mám prostor k tomu, abych ještě klesal níž a níž. Pak mě upozorní spodní senzory na... tady už je to špatný, tady mě to vypadlo. OK, to už jsem byl asi hodně dole a možná i trošku víc za horizontem fyzicky, ale prostě paráda. Jo, když to přeruším, tak... Teď jsem samozřejmě zase vizuálně v kontaktu s dronem. Teď už nejsem, ale vidíte, že tady při těch horních větvích to v pohodě funguje.
Tady to taky ještě funguje, až když jsem byl hodně nízko, jo, ale je to mnohem stabilnější než v CE modu, ano. To znamená, je tam ten nárůst vidět a na kratší vzdálenost si myslím, že to nebude problém. Vidíte, že jsem schopný ho hýbat kamerou a normálně fungovat na těch dvou čárkách. Takže výborně, máme FCC mod za sebou, super. Funguje to, je to lepší a máte jistější spojení mezi dronem a vysílačkou. Vracíme se zpátky a ukončujeme screen recorder. Tak, podíváme se na nastavení, to znamená, já mám tohle nastavení. Verze firmwareu je 0201. Ve vysílačce mám 4.14.06 a aplikace má verzi 1.7.4. Ano, tak na této konfiguraci to funguje. Pokud tam bude 1.06, to znamená ten nejposlednější firmware, tak na tom vám to 100% fungovat nebude. Takže kamera DJI Action 2 už se mě zase schladila, hurá, může zase chvilku natáčet. Takže jste tady viděli, jaký extrémní rozdíl je mezi CE a FCC, jaký nárůst výkonu tam je, že na tu vzdálenost 500 metrů jsem měl ještě při sklesání za ty stromy zhruba do půlky bezproblémový obraz a spojení. Moc to nelagovalo, v CEčku jsem se jenom schoval za tu horní korunu stromu a byl konec spojení. To znamená, na kratší vzdálenost vám to potom umožní jakoby se i s tím dronem za něco schovat, něco tam třeba natočit a je to rozhodně potom i jakoby bezpečnější na provoz. To je tedy z mé strany všechno, děkuji vám za pozornost a u nějakého dalšího videa brzy na viděnou.